tam je noční vidění, kdo to tam dá. Sále rok s rokem se opět sešel a Vánoční akademie Svobodného gymnázia začíná. Jménem našich profesorů a studentů bychom vás chtěla přivítat zde v sále a poděkovat, že jste si před vánočními svátky udělali čas. Během dnešního večera se můžete těšit na bohatý program, který jsme si pro vás připravili spolu s našimi profesory. Uvidíte jednotlivá představení zastoupená téměř všemi ročníky, nejen studia denního, ale i studia dálkového. Dovolte, aby náš program zahájil pan ředitel MGR Pavel Cibulka, který ponese pár slov. Dobrý večer, já jsem rád, že jsme se takhle počtu sešli v Vánočním sklonu. Dovolte, abych jménem celé naší školy, Šumtovského soukromého gymnázia, ale i jménem svýma popřál krásné prožití vánočních svátků. A tento večer, prosím vás, považuji za takovou odměnu vám, rodičům i svým spolužákům, co připravili naše děti, abyste měli co u nás na škole provádění, jak se učí, jak se připravují a ten předvánoční čas trochu veselý snad vám připraví. Přeji vám příjemnou zábavu a ještě jednou hezké a šťastné Vánoce. Děkuji. Jako první se vám představí 3. A s paní profesorkou Janou Veselou s písní v německém jazyce Neu und neunzig Luftballons.
Takže dobrý večer. My jsme němčinářská skupina třídy 1A a připravili jsme si pro vás 2 písně. První je od Janka Ledeckého a jmenuje se A od těch časů. Je vánoční. A natáčí se to. Teď se vám představí 4. D, studenti dálkového studia s panem profesorem Markvartem. Добрый вечер, дамы и господа. Я очень рад, что вы можете прослушать 2 песни, которые мы приготовили с нашей группой студентов заочного отделения. Это 2 песни. Одна традиционная, подмосковные вечера, и вторая современная дискотековая, которая называется 18 уже группы «Руки вверх». Поняли? Не понимаете? Вы что?
Nedávali jste pozor ve škole. Dobře, tak ještě česky. Dobrý večer, jsem moc rád, že vám můžeme předvést vystoupení studentů dálkového studia třídy 4D, kteří studují ruský jazyk a kteří vám zaspívají 2 písně. Jednu tradiční podmoskevské večery a druhou moderní diskotékovou, která se jmenuje Už je mi 18. A je od skupiny Ruce z hůru. Tak. Není to humorní vystoupení, prosím vás, já musím na to jenom upozornit. Abyste se nesmáli, nás to pak znervozně. Neslyšný v sadu даже шорохи, все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко